Tak. Sundáme. Tak. Ale Bonnie, buď rád, že jedeš na soutěž. Tak. Dáme ti to pryč. Ahoj, Bonnie. Ahoj, Feldo. Těšíš se? No, ani moc ne. Moje majitelka mě ale donutila. No, vidíš. Jsme tady, juhu! Vlastně ne, juhu, protože mě, no, moje panička donutila. Konečně jsme volní. Bonnie, nechceš utéct? Ne, já jsem na drezuru, nebo na tenhle parkour. Prostě dělanej, já to mám rád. Aha, tak počkáme na ostatní. Tak jo, jdu s tebou. Jsem tady, konečně. Jsem tady! Tak pojď, Betino. No tak. To všichni takhle musí řechtat. A mně se na ty závody nechce. Ale prosím tě. To je nuda. Juhu, konečně závody! Ahoj. Ahoj, Betty. Já se Lily už se moc těší na závody. A já se na to netěším. Ale Lily. Já se na to netěším, chápeš to? Tak proč jsi jela, proč jsi souhlasila s těma závodama? Protože jsem myslela, že něco dobrého vyhraju. No a co když vyhraješ? Buď ráda, že jsi nejrychlejší kůň ze stáje. No to mám asi jediný štěstí. Ale vlačko, prosím tě, ty s těma nepojedeš, pojď. Jede se. Čau, holky! Nazdar. Nejsme moc tady natěšený. Já jo, já jsem na to stavěnej přeci. No ty, Bonnie, ale my ne. Čau, Bettino. No nazdar. Těšíš se? Nevypadáš ne. Tak. Netěším se, vůbec se netěším. A proč? Protože se bojím, že prohraju. Dobře, Ježíši. Tak, jdeme Ježiši, si ještě ne. A mně to ne. Ne. Tak. Nesnáším tě. Tak, sedlo máš? Ježiši, fakt mě musíš osedlávat, nemůžu prostě utéct. Tak, a teď uzdu. Já nechci. No, ale chceš. Chtěla jsi na závody, tak chceš i uzdu. Tak jo, no. Hele, ale mě se na ty závody fakt nechce. No, aby ses nepo. Mně se dneska teď nechce, fakt ne. Ty jsi fakt směšná, Betina. No, tak už pojedeme, tak jo, jo, no. No, vy se máte. No je to prostě náhoda, že jedeš první, my za to nemůžem, jo? No, kdo za to může? No asi ty, co to vymysleli, ne? Logicky. No vidíš, takže za to může Hana. O, Bonnie, ty už se určitě těšíš. No samozřejmě, že se těším. Jsem hrozně natěšený. Ty jsi jeden jediný kůň, který tady je natěšený, nebo je rád, že může jet na nějaký závody. No, jsi celou to jo, dobu no. Zavřený ve stáji a prostě si celou dobu jenom ve stáji. No ano, a teď jsem natěšený, protože ostatní koni se můžou pobíhat, protože já jsem ten na parkour, že jo, jako vždycky. Tak se nese sedlo, Bonnie. Já miluju sedla. Vidíš, jsi jedinej. To je mi jedno, že jsem jedinej. Tak se připrav, Bonnie, bude to hodně zajímavé. Tak jo, jdeme na to, juhu! Jako první jde Betina a Hana. Betino, Betino, ty to dáš. Musím si věřit jako kůň, který je nejrychlejší ze všech.
států. Asi. Ale nevím to přesně, jestli jsem nejrychlejší ze všech států. Tak, to bylo excelentní. Dále je Bonnie a Lisa. Tak pojď, Bonnie. Musím si věřit, stejně jako to udělala Bettina. Jo, super, jsem super kůň. To bylo úžasné. Dále si dáme přestávku. Po 5 minutě přestávce se přemístíme na další. Dále jde Felda a Sára. To bylo perfektní. A naposledy jde... Ani nevím kdo. Ne, dáme si zase přestávku. Po přestávce jako poslední kůň a jezdec je Sofie a Lily. Musím si dodat odvahu. Jako flekatý kůň. Jsem taky jediná flekatá tady na těch závodech. Takže... Jedem. A juchu, zvládla jsem to. Super! A za chvilku po přestávce bude vyhodnocení, těšte se! Čtvrtá je Lily! Takže, dále na třetím místě se umístila Sára a Felda. Na druhém místě se umístila Hana a Bettina. No a na prvním místě se jako vždy umístil Bonnie a Lisa. Teď vám předáme odměny. To jsou vaše trofeje. První, druhé, třetí a čtvrté místo. Ale všichni jste si vedli skvěle, takže všem potlesk. Jestli se vám video líbilo, tak dej like, odběr a zvoneček, protože nejsi blbeček. Ano, tak to má být. Like, odběr a zvoneček. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud mě chcete pokud nás chcete podpořit, tak dejte odběr, protože nám to hrozně pomůže. A pokud nechcete, aby vám uniklo jedno mé jediné video, tak dejte zvoneček a tím vám budou přicházet úplně všechny oznámení, všechny videa, všechny streamy, všechny shorty a všechno takový. Jo, a ráda bych byla, kdyby jsme měli 500 a víc odběratelů. Tak čauky!